Je to strhující souboj. Člověk a stroj proti Aljašce. Vítejte v zemi, která je větší a nebezpečnější než kterákoliv jiná země na světě. Jejími zbraněmi jsou arktické mrazy, silný vítr, těžká námraza, obří moře a brutálně drsná krajina. Práce v takových drsných podmínkách je často životu nebezpečná a od lidí vyžaduje maximální nasazení. A mnozí z nich se nevrátili živí. V dnešní době má člověk mocnou posilu, obří stroje, které byly speciálně vyrobené tak, aby vydržely jakékoliv nástrahy Aljašky. Během jednoho drsného zimního měsíce zuří na třech vzdálených koncích 49. státu USA krutý boj. Tři speciální stroje a jejich ostřílené posádky stojí proti nelítostnému nepříteli Aljašce. Únor na Aljašce je studený a bouřlivý. Na třech opačných koncích státu se chystají tři různé týmy. Mají odlišné úkoly, ale stejný cíl – splnit náročný úkol a vrátit se zpátky živý a zdravý. Raz, dva a tři! Úspěch posádky i život jejich členů závisí na jejich strojích. Každý stroj byl speciálně vyrobený tak, aby obstál v různých extrémních podmínkách. Na jihovýchodě kotví oceánský remorkér Corbin Foss povleče člun plný nebezpečných chemikálií přes Aljašský záliv. Bude muset vydržet vítr o síle hurikánu a těžkou námrazu, která by mohla potopit vlečnou loď i náklad. Na severním svahu stojí obří mobilní ropná plošina Doyon Drill Rig. Připravují se na přesun na zamrzlé Beaufortovo moře. Úkolem posádky je přesunout 1200 tun oceli po ledové silnici přes oceán, samozřejmě bez nehody. Na jeho západě v Dutch Harbor zvedá kotvy největší loď amerického rybářského průmyslu Alaska Ocean, míří 1300 km na sever na nebezpečné Beringovo moře. Loď popluje z Aleutských ostrovů na jih k odlehlým ostrovům Pribilov. Musí si poradit s ohromným mořem a vražednými bouřemi. Jejím cílem je jedna z nejcennějších ryb na světě, Aljašská treska. Joshua Brown! Salvador Gonzalez Recon! Je 8 hodin ráno. Slunce vyjde až za 2 hodiny. 150 mužů a žen na palubě už je na nohou a připravují se na první den dlouhé výpravy. Následující 3 týdny budou nepřetržitě pracovat. Je to drsná a někdy životu nebezpečná práce. Za posledních 20 let zemřelo v aljašských vodách přes 300 rybářů. Nad Beringovým mořem se studený arktický vzduch setkává s teplým vzduchem z Tichého oceánu. Díky tomu vzniká oblast nízkého tlaku, která má ohromnou sílu, která před sebou tlačí všechno, co jí stojí v cestě. Jsou tu 12-metrové vlny, vítr o rychlosti 62 metrů za sekundu a 70-stupňové mrazy. Nikde jinde není vítr tak silný a moře tak rozbouřené. Vím, že už jste o tom slyšeli a dokážete si to nějak představit, ale dokud to nezažijete na vlastní kůži, tak nevíte, o čem je řeč. Takové síly dokáží loď pořádně zničit, rozedřou trup a rozbíjí kormidla i motory. Trup lodi Alaska Ocean musí vydržet nápor ničivých vln a ledu a proto je vystužený ocelovým plátem o tloušťce 12 mm. Loď je určená pro dlouhé plavby a je zkonstruovaná jako plovoucí město. Má 7 palub s podlahou o rozloze téměř 8000 metrů čtverečních. Je tu moderní továrna na zpracování ryb, pohodlné ubytování pro 160 lidí, restaurace a zdravotní středisko. Při plavbě rozbouřeným mořem pohání loď hlavní motor o síle 6000 koní a 4 záložní motory. Plně vybavená a soběstačná Alaska Ocean vydrží na moři více než 30 dní. Kapitán Scott Simmons se připravuje na první vyplutí. Dutch Harbor je tady v té oblasti. Prvních pár týdnů strávíme na tomto území a potom vyrazíme na severovýchod.
Kapitán míří do oblíbeného rybářského revíru, leží 80 kilometrů na severovýchod a říká se mu Horšů. Je to šelfová oblast, kde žije hodně ryb. Slévá se tam voda z Tichého oceánu a Beringova moře, přitom vzniká silný proud a takzvaný upwelling, při němž chladné vody stoupají na povrch. Scott spoléhá na to, že najde oblast, kde se tresky schlukují. Při hledání mu pomáhají moderní zařízení, která předchozí generace aljašských rybářů neměly. Tyhle dvě obrazovky slouží k hledání ryb. Čím nižší frekvence, tím hlouběji vidíme. Toto je sonar, je to všesměrový sonar. To znamená, že zaměřuje 360 stupňů v okolí člunu. Potíže s hledáním ryb však nejsou jedinou Simonsovou starostí. Každá z těchto malých značek znamená překážku nebo vrak. Dříve sem jezdilo lovit mnoho cizích rybářských lodí. V této oblasti najdete spoustu menších lodí, které se tu potopily už dlouhá léta. To je jedinečný rybářský revír. Venku je minus 26, posádka na palubě se připravuje na první úlovek, všichni dávají pozor. Roztrhaná nebo zamotaná síť by mohla zastavit celý provoz. A to nikdo nechce. Kontrolujeme, jestli je síť narovnaná, mělo by to být v pořádku. Síť má unikátní konstrukci, byla speciálně vyrobená pro tuto obří loď, měří přes 30 metrů a má tvar trychtýře. Vytváří uzavřenou ohradu o rozloze 2800 metrů čtverečních. Je to největší síť amerického rybářského průmyslu. Senzory na síti vysílají důležitá data na kapitánský můstek. Tady je ústí sítě, ty tečky jsou ryby, které míří do sítě. Zatím to vypadá dobře, ale na výsledky si musí počkat 4 hodiny, tak dlouho bude síť ve vodě. Právě se chystáme zatáhnout síť, tamhle vidíte, jak se navíjí hlavní lano. Dejte nám ještě tak 5 minut, ano? Navijáky vytahují obří síť na palubu a napětí stoupá. Dávejte pozor, kde se to napíná! Chytili něco velkého, ale tresky to nejsou. Na jihovýchod v Aljašském zálivu Corbinfos právě vplouvá do přístavu Prince Ruperta další loď. Za sebou vleče obří člun plný železničních vagónů. Přepravit železniční vagóny na Aljašku je náročný úkol. Železnice končí v kanadském městě Prince Rupert a začíná až 1280 kilometrů na severozápad ve Vitíru. Corbinfos absolvuje tuto cestu 35krát za rok a obyvatelům Aljašky dopraví 145 tisíc tun nezbytných zásob. Do zdejších přístavů se velká loď nevejde, proto musíme náklad vléct za sebou. Je to jediný způsob, jak jej odtud dostat. Aljašský záliv však připomíná minové pole plné ledových bouří. Fouká tu vítr o rychlosti 45 metrů za sekundu a vlny se vzdouvají do výšky 18 metrů. Něco jiného je, když jste na moři a bouře vás náhle překvapí. My tam jedeme a víme, že tam bude. Plout v bouři není rozumné, víte? Proto bylo třeba postavit vlečnou loď, která dokáže táhnout těžký náklad na velké vzdálenosti. Přitom musí vydržet těžkou námrazu a rozbouřené moře, musí mít pořádnou sílu. Corbinfos pohání dva motory o síle 8000 koní, je to jeden z nejsilnějších remorkérů na světě. Má 8 cm silné vlečné lano z oceli, kterým táhne nákladní člun Aquatrain. Plně naložený Aquatrain váží přes 50 000 tun, je to největší nákladní člun pro převoz vagónů. Má větší rozlohu než fotbalové hřiště a vejde se na něj 50 vagónů. Prvním úkolem kapitána je zakotvit obří nákladní člun v přístavu Prince Ruperta. Zuřivý vítr a 5metrové vlny přistání značně stěžují. Otočíme se o 180 stupňů a postavíme se podél člunu, ano? Tomuto manévru se říká flop. Kapitán obrátí remorker tak, aby byl rovnoběžně s nákladním člunem. Potom člun připoutá k boku korbina. Kolejnice na nákladním prámu musí přesně navazovat na kolejnice na břehu. Remorker přitom nesmí poničit molo. Při takových jemných manévrech remorker využívá postranní motory. Mají sílu 500 koní a dokáží loď otočit ze strany na stranu na místě. Corbine, pomalu k pevnině, prosím. Corbine, všechno zastavit. Prázdné vagóny se vytáhnou na břeh a plné se opatrně naloží na člun.
Vagony jsou plné chemikálií, je tam metan, formaldehyd a další produkty z ropných polí. Je to nebezpečný náklad. První důstojník Gard Henry právě končí 30-denní směnu na palubě Corbin Foss. Má namířeno domů do Seattlu, aby si trochu odpočinul. Jeho plány však překazila nehoda. Gartův nástupce Dean Pappas se zranil. Zvedl jsem poklop, spadl mi na palubu, vyklouzl mi a přiskřípl mi prst. Cítím, že mi to rozdrtilo koneček prstu. To je teda pěkný začátek. A nebo taky konec. Deanova zranění je příliš vážné, takže nemůže jet. Jediný, kdo jej může zastoupit, je právě Garth. Dean byl na palubě sotva 5 minut a už si zranil prst. Vypadá to, že nakonec budu muset vyrazit já. Tak vyrazím. Garth se vrací na loď a nakládání pokračuje. Máme klíny, kterými vagony podložíme, potom je ještě připevníme řetězovými zámky. Musíme je pořádně upevnit, aby se za špatného počasí neposouvali. Druhý důstojník Chris Mack přišel na loď teprve nedávno, musí zkušeným kolegům teprve dokázat, že na tuto práci má. Remorker s člunem plným nebezpečných látek vyráží na sever, čeká jej 4-denní cesta po rozbouřeném moři. Musí urazit 1300 kilometrů a počasí je nevypočitatelné. Kapitán Ekerlund ví, že tohle může být klid před bouří. Na jihovýchodě Aljašky vyplouvá oceánský remorker Corbin Foss, míří na sever a vleče obří nákladní člun plný železničních vagónů. Prvních 650 kilometrů popluje pobřežními fjordy Panhandle v bouřlivém a ledovém průplavu Inside Passage. Nákladní člun měří 120 metrů a nemá žádnou posádku. S lodí jej spojuje pouze 800 metrů dlouhé ocelové vlečné lano. Kdyby prasklo, prám by se mohl potopit a nebezpečné chemikálie by se vylily do moře. Vlečné lano váží 19 tun a vlastní vahou se prohýbá. Takovému prověšení se říká řetězovka, funguje jako obří tlumič nárazů, zajišťuje, aby se lano příliš nenapnulo a nepraskalo. Řetězovka se mění v závislosti na rychlosti, měla by být krátká, abychom ji měli pod kontrolou pro případ, že se budeme muset něčemu vyhnout. Lano by nemělo být moc prověšené, protože počasí se může rychle zhoršit, to by mohlo způsobit velké problémy. Zkušená posádka i hned pozná, kdy je lano příliš napjaté. Je to jako kdyby vás někdo zezadu chytil za vlasy a táhl vám hlavu vzad. Lyle je v kapitánské kajutě a dohlíží na naviják. Schopný námořník Rob Livingstone zatím odvíjí dalších 30 metrů lana. Robovým úkolem je zajistit, aby byl naviják stále plně funkční. Musí být pořád dobře promazaný a mělo by to být bez problémů. Obvykle to tak je. Většinou. Lyle upravuje délku vlečného lana, jakmile je náklad ve správné poloze, svolává posádku na bezpečnostní školení. Jestli vám bude trvat 5 minut, než si ten oblek navlečete, tak se to mine účelem. Nedávná tragédie posádce připomíná, že toto školení není jen pouhá formalitka. V roce 2006 remorker Justin Foss zachraňoval posádku potápějící se lodi. Myslím, že z 9 členů posádky tam 3 nebo 4 zůstali. Lidé, které tahali z vody, neměli žádnou výstroj, byli v šoku a zmatení. Druhý důstojník Chris Mack si na to dobře vzpomíná. Během záchranné akce byl na palubě Justin. Vytáhli jsme z vody muže, kteří u sebe měli funkční a zapnutá světla. Dokud jsme neviděli světla, vůbec jsme netušili, že v té vodě někdo je. O 6 hodin později jsou na zádi problémy. Vypukla bouřka a začíná skřípat naviják. Jdu promazat naviják. Musí se pěkně lehce otáčet, aby se nám nerozbil. Zvedají se 3metrové vlny a fouká vítr o rychlosti 13 metrů za sekundu. Rob musí rychle upravit naviják, než se lano příliš napne. Kdyby prasklo, dokáže člověka přepůlit vedví. Je dost pevné, ale když zapracuje počasí, mohlo by prasknout.
Rob se pouští do práce a za chvíli se naviják zase točí, jak ale vydrží na otevřeném moři v zálivu, které je mnohem bouřlivější. Třináct kilometrů směrem na západ pluje Alaska Ocean pod vedením kapitána Scotta Simonse, hledá cenou kořist, aljašskou tresku. Beringovo moře je však plné překvapení. Jedno takové překvapení zachytila Lana, která vytáhla první síť. Právě nám praskla síť. Do sítě se nám zamotal koš na kraby, potrhal několik provazů. Dělníci na palubě se ze všech sil snaží vymotat starý krabí koš, který se zachytil do sítě. Posádku to zdržuje a dráty navíc roztrhaly vlečná lana. Lana se rozedřou, je to ostré, takže pak často prasknou. V síti je téměř 100 tun ryb, takže lana musí vydržet velké napětí. Každý myslí na to též, vydrží dost dlouho, aby vytáhla první úlovek. Lana to naštěstí vydržela. Velitel paluby Franz Dalkvien otevírá síť. Vypadá to jako spousta ryb, ale na aljašský standard je to docela zklamání. Úlovek je mnohem menší, než posádka doufala. Asi 67, nic moc. Nevím, jestli to zavinil ten rezavý koš na kraby, ale doufal jsem, že to chytíme trochu víc. První úlovek sice není slavný, ale podpalubní továrna je v plném provozu. Továrna zabírá 1100 čtverečních metrů. Dělníci třídí a čistí ryby neuvěřitelnou rychlostí 750 kusů za minutu. Rybí tuk spálíme v našem kotli, vyrábíme 8 metrů krychlových oleje denně. Výdělek pokryje provozní náklady na údržbu a pracovní síly. Jsou tu celkem 4 továrny, fungují 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a zaměstnávají 120 lidí. V automatizované továrně se nekvalitní kousky ryb melou na hnojivo. Filety se zamrazí, naskládají do krabic a uloží do prostorných mrazáků. V dalším provozu se z mletých ryb vyrábí surimi, to je pasta, ze které se dělají krabí tyčinky a rybí prsty. Jikry neboli rybí vajíčka jsou fází velkou pochoutkou, opatrně se vyperou, naskládají do misek a dají zamrazit. Cílem je udržet továrnu v plném provozu, to znamená zpracovat 20 tun tresek za hodinu. Stálá rychlost provozu je nejefektivnější způsob práce. Kdybychom zpomalili, museli bychom upravit celý stroj. Při úpravách je těžké udržet stále stejnou kvalitu. Naši lidé se docela nadřou, je tu velmi rušno. V rušném provozu není místo na chyby. Před 18 lety jsem byl na japonské lodi, jeden ze strojů se zasekl. Snažil jsem se z něj dostat kus ryby a sjela mi ruka. Hrozná bolest a omdlel jsem. Tato chyba připravila Yoshidu o levou ruku. Je to nebezpečné, to se stává. Po 6 dnech lovu v Horseshoe je kapitán zklamaný. Poslední úlovky byly čím dál tím slabší, za takových okolností se nám nevyplatí tady zůstávat. Scott zvedá kotvy a míří do oblasti Mushroom, která leží asi 200 kilometrů na severozápad. Je to riskantní rozhodnutí, během plavby musí zastavit rybolov i zpracovatelské provozy. Posádka má příležitost trochu vydechnout, užít si poměrně luxusní vybavení lodi a dopřát si dobré jídlo. Vaříme přibližně pro 100 lidí 4 jídla denně. Na palubě máme rozmanité etnické skupiny a osobnosti a tak se snažíme vyzkoušet různé tradiční kuchyně. Máme filipínskou, hispánskou, evropskou i japonskou kuchyň.
Dnes třeba děláme hospodský steak a kokosové krevety. To je oblíbené jídlo posádky. Když sem přijdou a vidí takové jídlo, zvedne jim to náladu. Spotřebujeme téměř 35 kg krevet. To je dost, co? Posádka se vychutnává zasloužený odpočinek. Beringovo moře se začíná zlobit a připravuje lodi Alaska Ocean tvrdou zkoušku. Přesuneme se 1600 km na sever do Prudhoe Bay. Je 20 stupňů pod nulou a pracovníci ropné věže čelí extrémním podmínkám. Mají před sebou náročný úkol, musí ucpat díru v ropném vrtu. Něco takového zvládnou pouze s pomocí speciálního stroje. Dojon Rig 16 je novým typem vrtných strojů. Používá se u starých vrtů, ze kterých dokáže vytáhnout ty poslední kapky černého zlata. Ropa v Prudhoe Bay se těží už 35 let. Teplota tu klesá až pod minus 56 a vane vítr o rychlosti 630 metrů za sekundu. Techniku a pracovníky na Rig 16 proto chrání kovový plášť. Polární tundra je velmi křehké přírodní prostředí, ropný vrt proto používá novou technologii horizontální těžby. Stroj vyvrtá a obsluhuje několik vrtů z jednoho místa. Vrtná plošina je mobilní, když je lokalita vytěžená, přemění se ve vozidlo a odjede jinam. Dnes musí pracovníci vyřešit problém, který je 600 metrů pod zemí. Chlapovi jako jsem já stačí jen triko, dlouhé kalhoty a bunda. Venku fouká vítr a je 35 pod nulou. Taková zima může mít pro lidi i techniku fatální následky. Nemůžeme si dovolit jít dolů. V takovém vrtu byste zamrzli za půl hodiny, zbyl by z vás kus ledu. Uvnitř věže cirkuluje teplo z motoru a teplota se pohybuje kolem nuly. Tým se snaží vyzvednout ze dna vrtu zrezivělý kus ocelové trubky. Nejprve se však musí vytáhnout 30-metrové tyče nad ním a pěkně jedna po druhé. Musíme se dostat dolů, abychom dosáhli na 12-centimetrové trubky, které tam jsou. Máme hadici, kterou nasadíme na trubku, uvolníme ji a vrátíme se nahoru. Je to nekonečná práce. Každý den, kdy vrtem neproudí ropa, znamená ztrátu $250 000. Musíme tam prostě položit to potrubí, to je všechno. Když je hotovo, přesuneme se k dalšímu vrtu. Před západem slunce je úkol splněn, nyní přijde ta těžší část. Tým musí vrtnou věž přesunout 24 km na sever na umělý ostrov uprostřed Beaufortova moře. Pojedou přes křehkou tundru a oceán. Dojon Drill Rig 16 na aljašském severním svahu míří na ledovou silnici. Musí se přesunout na nové stanoviště, které je 24 km daleko. Jsme připraveni vyrazit, zvedli jsme vrtnou plošinu. Na každé straně máme kola s poháněnými motory, stačí ji jen odvést od vrtu. Zní to jednoduše, ale je to docela komplikované. Než se plošina pohne ústí vrtu, se musí odpojit od věže a zakrýt. Tak se zabrání případnému úniku stlačeného plynu, který by mohl muže zranit. Masivní hydraulické páky zvané RAMS spustí kola na zem a pomalu nadzvednou celou konstrukci, která váží 1200 tun. Věž zvedají celkem 4 páky RAMS, už se zvedá, podívejte. Jakmile je věž 15 cm nad zemí, připojí se k ní obří řídící kola o průměru 4 metry. Plošina se odvalí z ústí vrtu a plnou vahou svých 5000 tun dosedne na kola. Pneumatiky musí vydržet zátěž 8 kg na centimetr čtvereční. Prasklá pneumatika je stejně nebezpečná jako výbuch granátu. A v týmu panuje napětí. Pořád se snažíme natočit kola, ne ty pitomče, myslím jeho. Já se snažím. Vlevo, drž to vlevo. V bezpečné vzdálenosti od ústí vrtu se musí věž složit na cestu. Je třeba vyndat zbývající čepy, aby se obří rameno mohlo sklopit. Velitel týmu všechny varuje. Máš vysílačku? Dejte jednomu z nich vysílačku. Vezmi si sebou medvěda. Slyšíme se? Jste připraveni? Ano, vše připraveno. Fajn, John, jdeme na to.
Odbrzdi to. Operátor přebírá kontrolu nad věží a 44 metrů oceli se pomalu sesouvá k zemi. Kov se v extrémním chladu snadno opotřebuje. Kdyby teď prasklo kotevní lano, věž by se zřítila a muže na zemi by zasypalo 75 tun kovu. Dobrá práce. Pohoda. Věž je bezpečně složená. Rig 16 vyráží na cestu rychlostí 3 km za hodinu. Nejprve ji čeká 22 km po zasněžené štěrkové cestě, která vede tundrou. Stačí jeden chybný pohyb a stroj se vymkne kontrole. Dva řidiči udržují konstrukci na cestě, jeden vepředu a druhý vzadu. Nedá se říct, že ji řídí, spíše směřují. Podél stroje kráčí naváděcí tým. Je tu tma, moc toho nevidím, spoléhám na to, co mi řeknou. Před plošinou se podél kol pokládá ekologické barvivo, které slouží řidičům jako vodítko. Modrá linie ukazuje zadnímu řidiči, kde má držet okraj svého kola. Vidím jen metr před tahle kola, takhle vím, kudy jede. Přesunout vrtnou plošinu je však jen část úkolu. Tým musí přepravit také ubytovací plošinu. To je třípatrová budova, v níž bydlí posádka. Bydlí tam všichni zaměstnanci, kteří jsou třeba k provozu věže. Musíme se přesunout na ostrov Endicott Island. To je asi 24 kilometrů odtud. Tento 30-tunový karavan je uspůsobený k přežití v arktických podmínkách. Je to domov pro 12-člennou posádku, která slouží dvoutýdenní směny. Zajišťujeme teplo, světlo, všechno musí být zabezpečené, protože někdy je to tu celkem drsné. Podle mě je to tu ale docela příjemné. Můžete se osprchovat, vyprat si, uvařit, je to pohoda, říkáme tomu tady malý ráj. Je čas zabalit a vyrazit na cestu. Zvedneme to heverem, potom na jeden konec přistavíme velký náklaďák a vyrazíme. Oba obři míří bezpečně na Endicott Island. Obzor nevěstí nic dobrého, od západu se sem blíží bouře a žene sebou silný vichr. Vítr však není jediný problém. Šestnáct kilometrů na jih Finnside Passage pluje remorkér Corbin Foss. Začal druhý den čtyřdenní plavby. Dneska jsme na západním pobřeží v Icy Strait. Je to poslední úsek Finnside Passage na cestě do Whittieru. Icy Strait znamená ledová úžina, je to vhodný název. Fronta se valí úzkými horskými průsmyky a vytváří vítr o rychlosti téměř 30 metrů za sekundu. Remorkér míří na moře, které se rychle vzdouvá a zase klesá. To je nebezpečná kombinace. Když jsme zahnuli, najednou začal foukat silný vítr a teplota klesla o několik stupňů. Voda stříká na loď a pokrývá trup vrstvou ledu. Než se dostaneme do zátoky prince Williama, bude z nás rampouch. Loď obalená ledem začíná být příliš těžká. Corbin má velmi nízko posazené těžiště, aby odolal silné námraze. Takový nápor však žádná loď nevydrží dlouho. Ohrožuje to naši stabilitu, loď by se mohla vymknout kontrole a to rozhodně nechceme. Kormidelna je zanedlouho obalená 15-centimetrovou vrstvou ledu. Je na čase se bránit, jediným způsobem, který existuje. Snažíme se dosáhnout až nahoru. Kusy ledu, které schazujeme, váží několik set kilogramů. Může to být nebezpečné. Po 20 vyčerpávajících hodinách boje s vlnami a ledem posádka bouři zdolala. Podařilo se, nemuseli jsme zpomalit. Jo. Remorkér míjí Cape Spencer a vyplouvá na otevřené moře Aljašského zálivu.
Tady sleduji stav moře. Má 11 metrů. Jsou tu celkem silné proudy. V tomto koutě má Lyle celou řadu moderních technických zbraní. Tohle je Navtex. Informuje nás o změnách počasí a o tom, na co máme dát pozor při navigaci. Tohle je naše GPS, náš globální navigační systém. Je propojený s radary a našimi námořními souřadnicemi. Mění se směny a Lyle předává velení druhému důstojníkovi Chrissy Mackovi. Jasné? Jo. Nech to tak, když tak víš, kde bydlím. Dobře. Jdu se najíst. Zdá se, že Chrisse čeká klidná plavba. Zdání však v zálivu často klame, obzvláště v zimě. Nejmladší člen posádky má před sebou těžkou noc. Stovky kilometrů odtud v Beringově moři zatím Alaska Ocean a její 150členná posádka bojuje svůj vlastní boj. Během několika dalších dní můžeme čekat silný vítr, každých pár dní tudy prochází studená fronta. Přichází fronta nízkého tlaku, 130 metrů dlouhou loď bičují 8-metrové vlny. Jeden ze 4 motorů nevydržel přetížení a praskl mu válec. Technici jej musí odpojit, spěchají s opravou. Vědí, že silné motory jsou to jediné, co jejich loď na otevřeném moři zachrání před ztroskotáním. Podobná nehoda se stala v prosinci 2004 nedaleko odsud. 230 metrů dlouhá nákladní loď Selen Dunk Ayu musela za bouře vypnout motory, protože praskl válec. Volám Selen Dunk Ayu, tady důstojník pobřežní hlídky Alex Haley. Pane, jste si jistý, že vaše kotva stále drží? Obří loď bez pohonu se odchýlila 150 km z daného kurzu a potom klesla ke dnu. Vidím dva muže na palubě. Slyším dva muže na palubě. Záchranný vrtulník se zoufale snažil zachránit posádku z troskotající lodi. Právě nakládáme dvě osoby, kož visí metr a půl nad palubou. Zvedáme se. Zatímco zuřila bouře, vrtulníky přepravili do bezpečí 18 mužů. Koš na palubě. 8 lidí na palubě. Při posledním vzletu však vrtulník smetla obrovská vlna. Posádka vrtulníku vybavená záchrannými vestami jako zázrakem přežila. 6 mužů z lodi však zahynulo v ledových vlnách. O pár minut později se Selen Dunk Ayu rozlomil vedví. Ani ty největší a nejsilnější lodě na světě nemohou soupeřit s Beringovým mořem. Alaska Ocean naštěstí vyvázla bez problémů. Motor je opraven a kapitán Scott Simmons navádí loď do nového rybářského revíru. Má velký skluz a chce co nejrychleji dostat sítě zpátky do vody. Byli tady před 15 minutami, kdy jsme pokládali síť, než jsme skončili, zmizeli. Jsou jako Houdini. Prostě se vypařili. Všechny. Nezbývá, než počkat. Po 4 dlouhých hodinách nastává okamžik pravdy. V síti je 97 tun ryb, téměř maximální možný úlovek. A to není vše. Samice 66,1, váha jiker 111. Analýza úlovku ukazuje, že v síti je mnoho samic a spousta cenných jiker. No ne, narazili jsme na dámskou sešlost. To ano. Posádce Alaska Ocean konečně svítá na lepší časy. Uplynulo 10 dní z 3týdenní výpravy. Kapitán Scott Simmons se rozhodl pro riskantní přesun do vzdálených rybářských revírů v Beringově moři.
Co by pověrčivý námořník rozhodnutí podpořil změnou zevnějšku? Narostl mi slušný plnovous, ale když se věci nedařily, rozhodl jsem se oholit. Chtěl jsem zkusit nějakou změnu, tak nám to přinese štěstí, ne? A zatím to funguje. Alaska Ocean každý den chytí 360 tun tresek. Takové množství by uživilo 200 000 lidí týdně. Při usilovné snaze dohnat skluz se však štěstěna k posádce opět obrací zády. Včera večer kolem 11:30 mi někdo klepal na dveře, přišel za mnou David z lodní kuchyně s tím, že se někdo zranil. Za ním se objevil muž, který si levou rukou pevně svíral pravou dlaň, chyběl mu vršek rukavice a článek prstu až po první kloub. Bylo to nehezké. Máme řezačku na kosti, která odsekává části s ploutvemi. Zasekla se a tak jsem ji šel vyčistit. Byl tam zaseknutý rybí ocas, když jsem ho vytahoval, stroj se rozjel a vtáhl ocas mezi nože i s mým prstem. Useklo mi to prst, bylo to hodně drsné. No, co se dá dělat? Snad to zvládnu. Chytil jsem ho a okamžitě jsem běžel k vedoucímu, ten mě poslal nahoru, abych si to nechal ošetřit. Hrozně krvácel, museli jsme to rychle zastavit, z rány stříkala krev, tak se pozná tepené krvácení. Podíval se mi na to a vyčistil ránu, s každým úderem srdce mi z ní tryskala krev, bylo to hrozné. Něco takového jsem zatím viděl jenom ve filmu. Mám pocit, že je to jen spálené, jako kdyby tam ten prst pořád byl, ale není. Není tam, bohužel. A už tam nikdy nebude. Asi. Peter není jediný, koho úraz poškodil. Kapitán Simmons musí zastavit rybolov a spěchat zpátky do Dutch Harboru. Loď musí urazit 320 km k pevnině, aby se zraněný muž rychle dostal do Seattlu na operaci. Něco takového se stává tak jednou za 3 roky, je nám samozřejmě líto, že se někdo zraní, ale další věc je, že musíme na 24 hodin zastavit provoz. Pro loď taková nehoda znamená spoustu výdajů, ale nemáme na výběr. Musíme toho kluka odvést na břeh, kde dostane pořádnou péči. Kapitána Simonce nyní čeká vážné rozhodnutí. Kvůli zamotaným sítím, chabému úlovku a pracovním úrazům ztratil spoustu drahocenného času. Scott činí odvážné rozhodnutí. Odhaduje, že ryby migrují dále na sever a tak zamíří na vzdálený ostrov Pribilok Island, který leží 400 km severovýchodně od Dutch Harboru. Jenom cesta tam zabere 17 hodin. Jestli to nevyjde, rybářská sezóna skončí pro Alaska Ocean fiaskem. Jsme zpátky na severním svahu. 1200-tunová vrtná věž Doyon Drill Rig 16 se přesouvá na Endicott Island 24 km na sever a 0,5 km od pobřeží. Před sebou má nejnebezpečnější úsek cesty, silnici z ledu. Asi 4/5 cesty pojedeme po štěrku, potom se dostaneme na led a pojedeme přímo po Beaufortově moři. Ledové silnice se zde staví každou zimu, nejprve se sem naveze několik vrstev sněhu. Potom přijedou cisterny o objemu 220 hektolitrů a na sníh stříkají jednu vrstvu vody za druhou, dokud se nevytvoří 15 cm silné podloží. Musí unést vozidlo, které váží více než 2 plně naložené Boeingy 747. V ledu se však tvoří neznatelné vzduchové bubliny, které by mohly při velké zátěži snadno prasknout. Podél kol tedy kráčí navaděči a dávají pozor na případná tenká místa u okraje cesty. Blížíme se ke kraji, snaž se ho udržet na cestě. Kdyby se plošina dostala příliš vpravo, sjela by ze silnice na neznámý led. Kdyby se uchýlila vlevo, mohla by narazit na ropovod z ostrova Endicott Island. Ubytovací plošina jede v bezpečné vzdálenosti za věží a tým se v ní může ohřát. A bude to potřebovat. Ze Sibiře sem míří bouře a teplota postupně klesá pod 26 stupňů pod nulou. Náhle nastávají potíže.
Máme dvě prasklé pneumatiky. Myslím, že jedna z nich byla moc měkká, ta druhá byla tím pádem mnohem víc zatížená než ostatní. Pneumatika se pak rychle zahřeje a prostě praskne. V tomhle místě praskla, vidíte? Ou, je to horké. A nebezpečné. Před pár lety nám při přesunu také praskla pneumatika a věž se vzněla. Kvůli jedné prasklé pneumatice schořila celá vrtná plošina. Nikdo nebyl zraněn, ale všichni musí počkat, dokud se neseženou nové pneumatiky. Čekání na větrném severním svahu není příjemné. Přesuneme se 1100 km na jihozápad. Remorker Corbin Foss pokračuje v plavbě, veze těžký náklad vagónů s chemikáliemi a už je na půl cesty přes Aljašský záliv. Do zátoky prince Williama zbývá pouze 160 km. Kdyby něco, víš, kde bydlím. Kapitán Lyle Ekerlund se jde na noc vyspat do své kajuty. Velení přebírá 26-letý Chris Mack. Předpověď hlásí jasné počasí. Právě teď jsme v Tichém oceánu. Poplujeme přes severovýchodní část Aljašského zálivu, k němuž máme velký respekt. Často tam bývá velmi, velmi obtížné počasí. Není to tam rozhodně procházka růžovým sadem. Momentálně je nad úkonem oblast vysokého tlaku a není tu žádná větší bouřková fronta. Čekáme protivítr, ale nemělo by to být snad nic vážného. Uvidíme. Možná budou padat omrzlice, jestli moře zůstane klidné a poplujeme podél pláže, myslím, že to bude bez problémů. Záliv bychom měli přeplout bez obtíží. Ovšem to se nikdy nedá stoprocentně předpovědět. Uděláme proto všechno. Ve 3 hodiny ráno však barometr náhle prudce klesl. Remorker a nákladní člun začaly bičovat 10-metrové vlny a vítr o rychlosti 15 metrů za sekundu. Nestratili jsme náklad? Ne, je tam. Rozbouřené moře nebezpečně napíná vlečné lano. Chris se snaží napětí zmírnit a tak zapne motory na zpětný chod. Jeho jediným úkolem během této studené temné noci je zajistit, aby ocelové lano neprasklo. Posádka Corbin Foss výjíždí do chstánu zimní bouře a ze všech sil se snaží uřídit vzdorující nákladní člun. Bouře je zastihla 3. a zároveň předposlední den plavby přes Aljašský záliv. Kdyby vlečné lano prasklo, náklad by rychle zmizel v noční tmě. Druhý důstojník Chris Mack kormidluje celou noc. Při východu slunce je konečně po všem. Náklad je stále ve vleku a vagony se nerozpojily. V mé kajutě člověk snadno pozná, co není přivázané. Bylo to jako ve filmu Vymítač ďábla, vzduchem létalo moje oblečení a další věci. Mám tu prkno, abych v noci nevypadl z postele. Když to slodí, hází sem a tam. Už se mi to stalo a to jsem pořádný kus chlapa. Aspoň vidíte, jak se loďky mácí. Já vážím 150 a vyhodilo mě to z postele. Nedokážu si představit, že bych spal tady nahoře. To by byla divoká noc. Chris zachoval chladnou hlavu i pod velkým tlakem a získal tak respekt celé posádky. Odvedl skvělou práci, zpomalil a dával pozor na to, aby se vlečné lano příliš nenapínalo. O 12 hodin později vyplouvají ze zálivu a výjíždějí do zátoky prince Williama. Jejich posledním nepřítelem je čas. Bouře Remorker zdržela o celý jeden den. No a teď na to šlápneme. Pět dní po vyplutí konečně připlouvají do Aljašského přístavu Vitýr. Corbin překonal ty nejhorší nástrahy, které Aljaška dokáže nachystat. Posádka ví, že další výprava nemusí mít takové štěstí. Jednou za čas máte štěstí a někdy se necháte nachytat, někteří tomu říkají umění, ale to se pletou. Počasí je prostě nepředvídatelné. Na severní svah konečně dorazili náhradní pneumatiky. Museli se dovést z 30 km vzdáleného města Dead Horse. Tohle tam musíme dát první, Majku.
Teplota klesla na 30 stupňů pod nulou. Vyzkoušíme, jestli je to studené, lízněte si. Jo, to vypadá dobře. Ubytovací plošina už je opět na cestě a musí dohnat RIG 16. Pozor, ať nezajedete moc vlevo, je tam ropovod. Přece nechceme všem zkazit den a nechat je vyhodit, ne? Chodíme celou noc, je minus 26, není taková zima, je poměrně teplo. Blíží se k cíli, k ropným vrtům na ostrově Endicott Island. Tentokrát šlo všechno celkem hladce. Plošina dorazila právě včas, tým stihl zajistit budovu a ještě se schovat před bouří. Když ustal vítr, je třeba usadit vrtnou plošinu a uvést ji do provozu. Fajn, co teď? Musíme zvednout věž, připravte se. Připravte se, chlapi, jdeme na to. Naviják zvedá věž 60 metrů nad zem. A hotovo. Teď tam musíme vrazit čepy a máme hotovo. Urazili jsme docela dlouhou vzdálenost v relativně krátkém čase. Je to opravdu dobrý pocit. Pocit dobře vykonaný práce. Plošina je usazená a RIG 16 je opět v provozu. Posádka může začít opravovat další ropný vrt uprostřed země nikoho. Kilometrů na jih v Beringově moři kotví rybářská loď. Kapitán Scott Simmons chce konečně naplnit prázdné sklady. Hnal Alaska Ocean až na 400 kilometrů vzdálený Pribilof Island. Zamířili nepolapitelné tresky stejným směrem? Teď se ukáže, zda bylo kapitánovo rozhodnutí správné. Ta červená oblast značí dno, pak tu máme jasně oranžovou oblast, která značí velkou konzistenci ryb. Celá posádka čeká na konečný součet. Vypadá to, že máme asi 100 tun. Scottův riskantní krok se vyplatil. Alaska Ocean je ve správný čas na správném místě. Továrna je v plném provozu. Je to pořádný zápřah, továrna zpracuje přes 1600 tun ryb denně. Ještě zbývá 25 tun, potom končí sezóna a vyrazíme domů. Po týdenním rybolovu má Alaska Ocean na skladě 2400 tun balených rybích produktů. A je to hotovo. Musíme vyčistit sítě, vybrat z nich zbytky ryb a připravit je na sezónu hejků. Jsem rád, že je po všem, byla to dobrá sezóna. Ve Vitýru se vykládají poslední ze 48 vagónů, které Corbin Fostáhl přes Aljašský záliv. Po souši poputují dále do vnitrozemí. Do Jondry RIG 16 na severním svahu zatím vdechla život do dalšího stárnoucího ropného vrtu. Raz, dva, tři! Superstroje svedly nelítostný boj a vyhráli. Pro tentokrát. Aljaška však nemá ve zvyku prohrávat. Příští zimu přichystá odvetný zápas. Ostřílené posádky se svými stroji se vrátí do ringu připraveni odpovědět na výzvu.
České znění vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.